8.1 vyjeli v roce 1964 první dva prototypy. Následovala pak série, tato řada je zastoupena tady hned vedle nás. 4781, teď nevím, které číslo. Je to jedna ze sériových lokomotiv. Tam byl použit těžký naftový motor s vrtáním 310. Ta lokomotiva byla velice těžká, takže ministerstvo si zadalo rekonstrukci této lokomotivy. Současně začátkem 60. let byl zahájen vývoj nového naftového motoru, původně 12 válce s vrtáním 220, posléze to bylo přehodnoceno na 230 vrtání, to znamená průměr válců. První motor byl zabudován do lokomotivy 478.3001, která nám teď najíždí na Tečnu. První prototyp vyjel v polovině roku 68, ještě s motorem 220. Posléze byl ten motor vyměněn za sériové provedení 12V230. Výkon byl v tehdejších jednotkách 1800 koní. V podstatě lokomotiva se od původních 47.1 kromě nového motoru lišila hlavně i novým designem, kdy ve spolupráci s průmyslovými výtvarníky byl navržen velice netradiční design. Tato lokomotiva dostala za design taky za ocenění. Součástí toho designu byla samozřejmě i pevné provedení, které vidíte tuto lokomotivu v podstatě tedy originální původní provedení. Já bych jenom kolegu ještě doplnil. Chtěl bych říci, že tato lokomotiva přechází do depa historických vozidel, kde bude sloužit k tažení nostalgických vlaků, a jinak v současnosti je deponována v DKV Praha, provozní jednotce Děčín, a do budoucnosti s ní počítáme, že bude deponována v depu Česká Lípa. Zajíždí prototypová lokomotiva zpět na stanoviště, jinak je to její první představení na veřejnosti a teď se vám již představuje v plné kráse. Myslím si, že je to opravdu perla, byla opravdu do detailu renovována tak, jak vyjela prakticky před 40 lety z ČKD Praha. Takže je to opravdu krásný exponát a jsme velice rádi, že mezi nás přijela. Rychlíkové dopravě Klesal a lokomotivy začaly přicházet do dalších a dalších dep. Vzhledem k tomu, že ta série 4784 nebyla dokončena, projevil se značný nedostatek lokomotiv s elektrickým topením, tak jak postupně byla počátkem 80. let odstavena pára a končily vozy, které měly parní topení. Tak tenkrát ve spolupráci tehdejších ČSDŽ Prno Dolní a Zvolen a lokomotivky ČKD byla provedena jedna z prvních větších rekonstrukcí na lokomotivu VAK 753. Parní generátor byl nahrazen elektrickým topením. Sedmička, když k tomu přičteme 3 a vynásobíme 10, máme maximální rychlost lokomotivy, tudíž 7 a 4
10, to znamená stovkou, a 18 plus 10 je hmotnost na nápravu 18 tun. Tak nové počítačové číslo netýká v podstatě nic, akorát to, že sedmička, že jsou to motorové lokomotivy. No a vyjíždí nám na točnu 754066, což je lokomotiva v nátěhu, tak jak vyjela v podstatě z ČKD. V průběhu unifikovaného nátěru ČSD došlo později k doplňování různých pruhů. Dneska tedy CZ Loto dodává první modernizované lokomotivy do Itálie. Prvních 9 lokomotiv bylo dodáno s motorem 310 a další dvě lokomotivy koncem roku 1991 s motorem Caterpillar, což znamenalo první použití motoru Caterpillar. Tady 3512, to znamená řada 35 je vrtání 170 mm, pardon. A 12 je 12 válec z dobé o výkonu 1450 kW. Na první kolej. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak.